Středa 7. prosince 2022. To je datum, které si asi my jako Roudničáci budeme pamatovat. Dnešním dnem totiž končí rekonstrukce nástupišť na Roudnickém nádraží. Nebo nekončí? Tak stavba rozhodně nekončí, stavba rekonstrukce nástupišť. Dnes odpoledne v 15 hodin by měl být zaveden zkušební provoz, to znamená ukončení výluky na rekonstruované liché skupině kolejí, to znamená na nástupiště přiléhající v budově a staniční koleje, takzvané liché skupiny. Nad námi jsou nové informační tabule, co se z nich návštěvníci cestující dozvědí? Ano, novinkou je zde nový informační systém, který aktuálně spouštíme. Montujeme orientační systém, to jsou ty plechové cedulky, které vlastně směrují cestující ke kolejím na nástupiště a podobně a tak dále. A vlastně cestující se od dnešního odpoledne dovědí z těchto světelných tabulí, z které koleje jim jejich vlak odjíždí, případně přijíždí. Je to novinka oproti stavu, který tu byl za žitý leta, kdy byly očíslovány nástupiště, tak jak je to tamhle, například na té ceduli. Podle aktuálně platných směrnic a předpisů správy železnic není již systém číslování nástupišť, ale systém číslování kolejí. Dobrá, pojďme se podívat, co se změnilo v podchodu. Určitě v podchodu probíhají stále práce na površích, provádíme obklady, zase montujeme orientační systém, postupně informační a montujeme výtahy. Právě ty výtahy, o těch jsme se bavili už minule, to bylo asi to nejsložitější, nejtěžší, co jste tady museli předvést. Nejsložitější to je. Bohužel se nám nepovede dnes zprovoznit všechny tři výtahy, zprovozníme pouze jeden na nástupiště číslo 3. Výtah ve vestibulu a na druhé nástupiště zprovozníme, věříme, v co nejbližší době, věříme, že do Vánoc. A jestli bychom si mohli zopakovat pro názornost, pro ty méně chápající, jak to tady bude s nástupišti a kolejemi? Ano, změna spočívá v tom, že vlaky neodjíždějí ponovu z očíslovaných nástupišť, ale z očíslovaných kolejí. Zde tedy vidíme soupis vlastně odjíždějících vlaků aktuálně. Systém v tuhle chvíli ještě nastavujeme, konfigurujeme a vlastně od odpoledních hodin bude svítit sloupec kolej, který vlastně říká cestujícím, z které koleje jejich vlak odjíždí. Číslování je vlastně od jedničky do pětky směrem od budovy a v budově a na nástupištích a v podchodu budou během dnešního dne nainstalovány zbývající plechové tabulky s bílými čísly, které znázorňují čísla kolejí. Byli jsme zvyklí na dvě nástupiště, teď tady bude kolik kolejí? 4, 5, 6? Kolejí bude dohromady 5, s tím, že kolej číslo 1 je trošičku schovaná ponovu vedle výpravní budovy směrem jako na Hněvice. A to, abychom uvedli, to je pro cestující vlak, který jede na Straškov, Kleneč, Vraškov. Ano, tato kolej by měla sloužit primárně pro vlaky na Straškov a ze Straškova, s tím, že ale konfigurace stanice umožňuje výpravčímu poslat vlastně jakýkoliv vlak pomalu na jakoukoliv kolej, v případě nějakých poruch, mimořádností, výluk a podobně. To znamená, je důležité, aby cestující vnímali sloupec číslo koleje a orientovali se podle... Takže aby nechodili po paměti, jak se říká. Tak, ano, oproti chození po paměti, jak říkáte, je to velká změna. Pro názornost, kde stojíme právě teď? Tak, teď stojíme na prvním nástupišti mezi vlastně první a druhou kolejí, s tím, že ta kolej zde, ta u budovy, ta kusá, by měla sloužit pro motorové vozy, pro vlaky na Straškov a od Straškova. S tím, že kolej vlevo, kolej číslo 2, vlastně může sloužit pro osobní vlaky, pro rychlíky do Prahy, do Děčína. Takže shrňme si to, základ všeho je, že nebudeme používat nástupiště a to ani v rozhlasu? Ne, rozhlas by měl také zhlásit pouze čísla kolejí, s tím, že jednička je od budovy, pětka je ta poslední u řeky a jednička je vlastně tato krátká kusá kolej, která je ponovu trošičku schovaná vedle výpravní budovy. Přístup sem vlastně na toto nástupiště nebo k této koleji je přes horní vestibul
z výpravní budovy, případně schodištěm z ulice. Zdá se mi, že ta kolej, třeba hned druhá, je níž, než byla předtím? Koleje jsou zhruba ve stejných výškových polohách, naopak vyšší jsou nástupiště oproti stavu, jak bylo předtím. Stav odpovídá vlastně novým normám výšky 550 mm nad temenem kolejnice, to znamená bezbariérový nástup do nízkopodlažních vlaků. Úroveň dlažby na nástupišti rovná se úroveň podlahy ve vozech. Je to usnadní nástup kočárkům, handicapovaným a podobně? Určitě pro kočárky, pro handicapované, pro imobilní je to rozhodně výhodnější než ten stav, který tu byl. A vlastně to je smysl celé té stavby zařídit nebo vybudovat bezbariérovost na nástupištích v Roudnici. Končí rekonstrukce nástupišť, na tom se snad shodneme, ale ty vaše dokončovací práce tady ještě budou nějakou dobu trvat. Půl roku, rok, jak dlouho? Dokončovací práce, bych řekl, všeho druhu budou probíhat určitě do jarních měsíců. Myslím si, během prvního pololetí příštího roku bychom odsaď měli zmizet a mít vše dokončeno. Já věřím, že tomu tak bude a děkujeme už za to, co jste udělali doteď. Díky moc. Děkujeme. Dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží s odjezdem